Dobrý den, zdravím všechny diváky, nadšence automotosportu, jménem spolku Nevidomí za volantem a dále za jediný projekt Nevidomí za volantem Česká republika. Já se jmenuji Petr Haluška alias Slepý bandita za volantem, což je moje přezdívka. Po mé levé straně můžete vidět v záběru Martina Mikulenčáka, což je majitelem tvrze Hammer Centrum, kde se zrovna nacházíme. První soutěžící číslo 1 nastupuje do zkušebního hambíčka, vyjíždí na trasu s instruktorem, kde si pošahá pedály, věci brzdy, aby viděl, o čem to je. Bude to cirka od 5 do 7 minut jízdy, což je fakt hodně času, takže pojedete i terénem někam dozadu. Jak se jednička vrací, přebírám si jedničku a dávám ho do závodního stroje. Ty stroje jsou identické. Budete jezdit vojenskýma Hamrama Humvee M998. To jsou takový auta, co hážou diváci z letadla, nebo dopravují kulometry, odpalovače, raketa a tak. Jako. Je to 14 elektrika, 6,2, příjemný objem. Jako, jo, tady je 14 elektromobil, to úplně nedejpá, takže jsme tady dost takový tradiční. Takže připravím si dvojku na start do zkušebního auta, odstartujeme na zkušební jízdu a mezi tím odstartuju jedničku na závod. Takže jednička dojede, odměřím mu čas, zapíšu ho na ceduli. Jo, dojíždí dvojku dávám do závodu, takhle to bude prostě v klidu protáčet. Je tam takový pěkný plás, tam můžete sedět a je to udělat tak, abyste na to i viděli, abyste nemuseli to vládit tady chodit. Hele, snažili jsme se, uvidíte, jako, jo, to prostě to, ale tím, že mám dneska svátek, tak si myslím, že dobrý to srdce na mě kopat nadávat. Dobrý, takže rozdávám čísla, zbytek bude losovat teda. Takže, jedničku předávám číslo. Tak, číslo 5. Další. Číslo 8. Mě tato akce přitáhla proto, že jsem starý frontový šofér, protože na vojně jsem jezdil s V3, se 111 a když jsem se dozvěděl, že je to akce pro nevidomí, pro slepý a že se bude jezdit terénem, tak jsem se samozřejmě přihlásil a byl jsem na to hrozně zvědavý, jak to bude probíhat. No nicméně rozdíl byl v tom, že když se jelo V3 nebo 111, tak je tam plyn, brzda, spojka. Když to tady je to automat, takže byla jenom plyn a brzda. Tak to bylo takový trošku zmatečný a jinak se jelo velice pěkně, mně se to líbilo. Trochu jsem měl strach, protože člověk neví, do čeho jede, ale instruktér byl výborný, takže spíš měl strach on než já. Bylo to dobrý, mně se to líbilo. Pomaličku, má to tuší plyn, pomalu. Jedeme pomalu. Tak, pomaličku, nikam takhle. Kousek pravej, dobrý, levej, dobrý, pravej, dobrý. Tak, kousek levá, dobrý, nech to takhle vést. Kousek pravej a jdeme z kopce, jo. Můžeš povolit brzdu, povol brzdu. Tak, pravej, dávej pravej, dobrý, to je vončo. To je ono, kousek levej, tak, pravej, dobrý, levej, tak, pravej, tak, levej, tak, kousek pravej, dobrý, jedeme pomaličku, levej, tak, kousek pravej kousek, dobrý, kousek levej, ještě levej, tak, dobrý, pravej, dobrý, nech to takhle vést, jedeme do kopečka trošku pomalu v klidu, levej kousek, dobrý, pravej, levej, brzda, pomaličku plyn, dobrý, pravej, stop, jedeme plyn, ano, levej kousek, levej, stop, perfektní. Já jsem si náhodně sehnal vlastně přes internetovou konferenci, že Peťa tady udělal takovouhle krásnou akci. Ve své podstatě do poslední chvilky jsem nevěřil tomu úplně, že se to může podařit.
A jako jsem hrozně rád, že jsem si to mohl zkusit, takhle se v tom svést v takovém krásném autě, že jo. A Peťovi, Martinovi obrovský dík, protože super akce. Já bych za náš spolek chtěl moc krát poděkovat prostě za tu velkou rysovou podporu, ochotu jít do toho, že prostě tady 9 nevědomých lidí, nebo kolik nás tu bylo, mohlo si opravdu zkusit řídit nefalšovaný offroad. Můžu ti, Petře, skočit do řeči? Vy jste neřídili, jste závodili, abych to jenom opravil. Jo, ježišpardon. Závod taky svět nevěděl a můžeš pokračovat, děkuji. Takže se tady koná vlastně vyloženě fakt jako challenge race a opravdu si musím říct, že jako lidi byli zodpovědní. Měli jsme tady teda takovou drobnou kolizi, ale to se prostě vyřeší. Prostě vedlejší účinky života a jsem strašně rád za to, že jsme si to fakt mohli zkusit, protože bez Martina by to prostě nešlo. Takže prostě tady těmito slovy děkuju ti, Martine, děkuju. Peťas, tak já to jenom ještě uvedu pravou míru. Ta malá kolize bylo, že lítali chvíli 50 vzduchem, jako. No tak to já neviděl. A lítala Orba, tak samozřejmě má parádní záběr, takže tímto ti taky děkuju, jako, že jsi vybral skutečně drsnou závodnici. Dále bych chtěl říct, že jsme udělali něco, co prostě je světovýho, takže jako, že jsme udělali závod nevědomých ve vojenském Hambíčkách, zúčastnilo se 9 řidičů, to mi přijde jako řidiček, tak to mi přijde hodně dobrý. A děkuji ti, že za můj svátek jsme udělali něco, co nikdo neudělal. Přesně tak. A proto vybízím všechny nadšence offroadu, že kdybyste si to fakt chtěli vyzkoušet na vlastní kůži, tak Tvrz Hammer Centrum je to správné místo, kde můžete vzít ať už svá auta, nebo vyzkoušet právě zde tyhle vojenský hamry, Hamvíčka, a není nic jednoduššího než www.hammercentrum.cz a vyzkoušet si to na vlastní kůži. Takže já moc krát děkuji, že jste zhlédli tohle video, sdílejte, lajkujte, já nevím co všechno a budeme se těšit u další příležitosti. Fajn den všem.